Perině, je možné úplně všechno. Máme novou sousedku. Vykladačku snu. Nevíte, kde je tady dům s čistírnou? Běhněte se tomu domů. Tak rozehnáte a na počnoví a zbytečně reče. Až vám vyčistíme Perinu, se zlými sny bude konec. Každýho dobrýho člověka vytvá spadnivu. Říku, neboj, nejde o život. Jo, nejde o život. Jak komu? Jak je ti, teplo? Teď tak zkus otušlý peří. Potřeba bych si u vás objednat o tu žilíkách jedenkrát. Sen se přece nedá zabít. Pana to má, tato dá, my to víme, víme, ona to zvládne. Hilda, ta ježi baba mezená. Pusta je správná, když důvod svůj má, tak následky zná. Vy jste ta z té agentury, co poslali kvůli dětem? Krásná, že jo? Mně připadá taková umělá. Mně se zdálo. Já vím. O mně. A já zase jen to šampaňské. A muži. Prý se jim ztratila holčička. Vyšla na krmitelní tachny. Ty jsi můj hrdina, ty jsi můj hrdina. Prosím tě, to by udělal každý. Ta jak se jmenuje ta kachna? Anička. Jako vy. A ženy ti jména nedávají. Taky, ale ve společnosti jsou ta jména dost nepoužitelná. Nikdy jsem se tak krásně neprospal.